Akce? To je ale vážně zajímavý. Myslím to s tou přírodou. Já jsem to zapomněla. Nevadí, dobrý. Ještě tady se celá třesu. Dál to nevím. Akce. Volala nám nějaká holka z Leců, prý je tady nějaký šílenec a mám vás zachránit. Dobrý. A jedem, akce, nějaký smích. Vám to jsme. Akce. Jaké těla? A jedem, akce. A víte někdo, co se stalo s tím Magorem? Teda, co mám teda vlastně říct? Ale něco je v tom křoví. Pojď, nechoď tam. Ne, já se tam musím Nechoď tam, zjistit, co to slyšíš bylo, mě? jinak večer Pojď. Akce. Petře? Petře! Teď mi to někdo předveďte. Prosím, předveď mi, jak mám křičet, já už nevím, opravdu. Jo, tak to předveď. Akce. Volala nám nějaká holka. Ty vole. Nevadí. Pojedem znova. No, Pohodě. kámo, vidíš to. Akce. Hele, malina! Hezká tvářička. Škoda jí je sníst. Pěkná tvářička, ty svině. Ty svině! Na holku si troufáš, tak pojď! Pojď do mě! Akce. Petře, běž s ní, já to tady zvládnu. On mi nedá ani ruku. Akce. Radši. Dobrý, to bylo. Akce.